Dobrý den, přátelé, vítám vás tady v Ostravě. Ano, jsme v Ostravě Heřmanicích, v nádherné klidné části a pojďme se spolu podívat tady na tento dům určený k rekonstrukci. Dům má nyní dispozici 3+1 a nahoře v podkroví je možnost vybudovat další dva pokoje. Nyní se díváme na největší místnost v domě, kterou jsme zařídili jako obývací pokoj. Na dřevěnou podlahu se moc nedívejte, protože během rekonstrukce si nejspíš uděláte novou. Hned vedle je jídelna, kam by bylo možné umístit taky novou kuchyňskou linku. V domě jsou plastová okna, která ze všech tří současných pokojů míří na jihozápad. A nyní se pojďme podívat nahoru, kde nás čeká pokoj připravený jako ložnice. Takovýto výhled na krásnou sousední novostavbu s udržovanou zahradou za příjezdovou cestou se vám naskytne při pohledu z okna. A nyní si pojďme prohlédnout rozlehlou zahradu plnou ovocných stromů. Najdete zde také skleník a základ pro klidnou pergolu. Tak přátelé, jak vidíte, makléři musí pracovat za každého počasí, dokonce i v takovémhle dešti, kdy je docela chladno. Já doufám, že až se sem přijdete podívat vy, tak bude nám přát trošku lepší počasí a budu se na vás těšit a rád vám celý tady tento dům i s touhle zahradou ukážu. Těším se na vás, zavolejte mi a společně se na tady tento dům podíváme. Dělám skvělý zážitek z vašich největších životních obchodů. Prodám vaše staré bydlení za co nejvíce peněz. Pomůžu vám získat nový, vysněný domov. Zavolejte, pomůžu vám rád.